Mohli jste si všimnout, že se s nadačním fondem stále častěji setkáváte na různorodých akcích spojených se sportem, vzděláváním nebo s dětmi a dospívajícími. Naší přítomností vám chceme dát najevo, že nás na našich stáncích můžete příště potkat i vy a chceme, abyste věděli, že se nemusíte obávat nás oslovit. Jsme připraveni zodpovědět veškeré vaše dotazy, chceme slyšet příběh vašeho dítěte, chceme vám i vašim dětem pomoci. Také nás můžete oslovit s pozvánkami na akce, kterých si přejete, abychom byli součástí, nebo byste rádi pomohli dětem a zajímají vás podrobnosti o tom, komu můžete pomoci a kam jdou vaše příspěvky. Stánek a tým nadačního fondu Sunrise je tu pro vás. Budeme vás pravidelně informovat reportážními videí, kde se sami přesvědčíte o tom, jak náročná dokáže být cesta k úspěchům a snům. Vidíte nás, naše příběhy a cesty, po kterých kráčíme s těmi, kteří nás vedou a s těmi, kteří nám ukazují směr. Náš nadační fond Sunrise nechyběl ani na 10. ročníku Grand Prix, mezinárodním mistrovství v moderní gymnastice, který proběhl minulý týden v neděli. Na soutěži se nám podařilo zastavit na slovíčko 3 slečny různých věkových kategorií, které však spojuje stejný sport, kterým je právě gymnastika. První a nejmladší Adriánka nám o sobě prozradila, že se gymnastice věnuje přibližně 3 roky a že je jejím přáním se gymnastice věnovat profesionálně, až vyroste. A už nyní se může pochlubit oceněním za první místo s vystoupením ve skupině, která je složena z 5 dívek. Další velmi mladá slečna, která se nám vyjádřila na kameru, se věnuje skupinové gymnastice od svých 4 let. Prozradila nám, že tréninky probíhají také s každou slečnou zvlášť a je jejím snem být trenérkou. Poslední slečnou se pod palbou otázek stala jedna ze samotných soutěžících, Monika Míčková, která je nositelkou mnoha ocenění, včetně hned několika titulů mistryně České republiky. Monika nám o sobě prozradila, jaká dřina se skrývá za cestou k úspěchu. Především jsou to tréninky, které probíhají 2x denně každý den, kdy je mimo cvičícího programu kontrolována také její tělesná hmotnost. Chtěla by se dostat na olympiádu a na otázku, jak by vynaložila s darem od případných sponzorů a přispěvatelů, nám odpověděla, že by jej věnovala k regeneraci, kterou považuje za důležitou, protože se už sama setkala se situací, kdy okusila nepříjemné a nejméně očekávané zdravotní komplikace, kdy byla nucena vynechat i několik závodů. Gracias.